Dámy a pánové, já vám přeji krásné odpoledne. Dovolím si začít to naše dnešní setkání slovy filmové hlášky, které už v podstatě jsou taková klasická a myslím si, že se docela hodí. Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastným. Tak já věřím, že naše návštěva Afriky, černého kontinentu, který oplývá nekonečnými písečnými plážemi, Tyrkisovým mořem a samozřejmě hlavně také nezapomenutelnými zážitky bezprostřední blízkosti zvířat, bude ještě větším lákadlem podívat se dnes do Afriky. No a my pozvolna tady poodkryjeme tu roušku prostřednictvím knižní novinky, která se jmenuje Všechny vůně Afriky, spisovatelky paní Zuzany Beranové, kterou zde mezi námi srdečně vítám. Vítám samozřejmě vás všechny přítomné, kteří jste přišli dnes s námi na toto setkání. Děkuji tady společnosti knihy Dobrovský za to, že nám umožnila právě to setkání tady udělat. Moje jméno je Renata Růžová, jsem z nakladatelství Jota, které knihu vydalo. Když mi dovolíte, než dám slovo tady paní Zuzaně Beranové, tak se vrátím tak trošku do minulosti. Já myslím, že určitě nebudu lhát, když řeknu, že lásku k Africe u paní Zuzany Beranové vzbudila jiná paní spisovatelka, taky velká malířka a ochránkyně zvířat Joy Adamsonová. No a právě o téhleté dámě napsala paní Zuzana Beranová i životopis. A myslím si, že docela se tomu věnovala, protože celých 7 let tak nějak mapovala její kroky. A myslím, že k tomu měla i příznačnou příležitost, protože působila celá léta na českých ambasádách v Nigerii, v Keni, v Zimbabwe, no a právě tam sbírala zkušenosti. V současné době pracuje pro Evropskou unii, pokud se nemýlím, v Namíbii, kde žije se svou rodinou. No a ze svých zkušeností čerpá paní Beranová i v tomto dobrodružném románu Všechny vůně Afriky, který tady dnes představíme a o kterém si dnes popovídáme. Tak paní Beranová, vy jste ještě včera byla v Africe, tak jsem se chtěla zeptat, jestli nám přinášíte třeba nějaké poselství právě z černého kontinentu, jestli chcete něco vzkázat nám tady v Evropě. Děkuju. Já jsem čekala, že první otázka, že bude taková, jako aby autora vyvedla z míry. A skutečně mě vyvedla, protože jsem o tom přemýšlela asi 7 minut, než začala tahleta autogramiáda, jaké poselství přináším. Ale já bych to zjednodušila. Já bych vlastně řekla základní poselství, které se prolíná touto knížkou. A to je, že Afrika je nesmírně silný a emotivní kontinent. Afrika je kontinent, který nastavuje zrcadlo nám samým a vlastně ústy své hlavní postavy říkám, že Afrika nás buď zabije, nebo posílí. Je tam všechno buď černé, nebo bílé, není tam žádná šedá zóna, takže to bude asi hlavní poselství, které nepřináším já, ale které vlastně představuje samotná Afrika. Komu je tato kniha určena? Komu byste ji doporučila a kdo si myslíte, že by si ji rozhodně měl přečíst? Takže je pravda, že hlavní postavou té knížky je mladá žena, takže tato knížka, věřím, že si ji s potěšením přečtou ženy všech věkových skupin. Ale je to vlastně, já bych tu knížku nazvala takovým poctivým cestovatelským románem, protože je v ní řada informací a řada vlastně poznatků, které jsem čerpala během svých 11 let v Africe. Takže věřím, že zaujme i muže a zaujme i lidi, vlastně, kteří mají chuť cestovat a lidi, kteří mají chuť poznávat neznámé kraje. A zaujme i lidi, kteří mají chuť poznávat sami sebe. Kdybyste měla srovnat tradiční Evropu, civilizovanou a naproti tomu rozvojovou zemi Afriku,
předčilo vaše očekávání? Určitě jste byla připravená, když jste jela do Afriky, ale co jste o ní věděla? A nějaký obrázek jste si udělala, ale bylo to hodně jiné, než jste čekala? Tak já jsem vlastně po svém prvním vstupu na africkou půdu se nepřestala divit. A i nyní po 11 letech v Africe se pořád nepřestávám divit. Pořád mě tam něco překvapuje a můžu říct, že čím déle v Africe jsem, tím méně o ní vím. A je to vlastně dáno i tím, že člověk si tam neustále klade otázky, na které, a čím ty otázky jsou hlubší, tak tím méně odpovědí na ně dostává. Je to vlastně dáno i tím, že v Africe je úplně jiný způsob logického myšlení, než máme u nás. Všechno prostě se tam řídí jinými pravidly. Jak říkám, neexistuje tam logika. Všechno vychází z impulzů, z emocí, z náhlých rozhodnutí, z různých tabů. Takže pro mě je Afrika neustálým zdrojem otázek, na které nejsou odpovědi. Vy jste to tady naznačila, že je to v podstatě jedno překvapení za druhým. Tak můžete být třeba trošku konkrétní, můžete nám sdělit nějaká ta překvapení, protože věřím, že budeme udiveni i my. Překvapení. Myslím si, že můj první takový delší pobyt v Africe byl, když jsem byla v Nigérii. A všichni vlastně moje rodina čekala teda, jak se z Afriky vrátím. A čekala, že se vrátím sežehlá sluncem a že se vrátím vychrtlá, protože v Africe není co jíst. Já jsem se z Afriky vrátila bílá jak stěna a tlustá. A to je prostě jeden z předsudků, který Evropané mají vůči Africe a který vlastně je takovým, jakoby, které je třeba neustále vyvracet. Dalším překvapením pro mě bylo taky vlastně jiné uvažování místních lidí. Lidé nemají schopnost konkrétně uvažovat, teda nemají schopnost abstraktně uvažovat. Nemůžou vlastně si srovnávat obrazy. Já mám ve své knížce právě, jsem použila jednu situaci, která se mně skutečně stala, a to je scéna s prudce jedovatým hadem mambou. A když jsem vlastně otevírala poprvé dveře svého bytu v Keni, tak jsem našla přede dveřma ležet asi 1,5 metru dlouhého šedavého hada a mrtvého. A zeptala jsem se toho strážce komplexu, je ten had nebezpečný? A on říkal, ne, není. Tak jsem říkal, nevadí, tak dobrý, tak se tady můžu ubytovat. Ale vlastně pod tím bytem bylo takové jakoby místo, kde žili mamby, nejnebezpečnější hadi z Afriky. No a jeden den vlastně mamba vlezla ke mně do bytu. A musela jsem se s ním nějak vypořádat. A když jsem zjistila, že to je potom, že to je vlastně jeden z nejjedovatějších afrických hadů, tak jsem se toho správce ptala, a proč jste mi to neřekl? A on říkal, no on byl přece mrtvý. Takže mrtvý had není nebezpečný, ale živý had nebezpečný je. Je to zrovna jedna z ukázek, kterou jste si pro nás připravila? Já jsem si připravila jinou ukázku. A to je ukázka vlastně možná, než představím tu ukázku, tak poodkryju trochu roušku vzniku té knihy. Ukázku, kterou jsem si připravila, tak líčí příběh zooložky, která se jmenuje Jana a která vlastně přijíždí do Keni s jediným cílem, a to vidět Masai Maru, vidět fenomenální migraci zvířat a poté zemřít. A tahle vlastně postava Jany vychází z reálné postavy, kterou jsem znala a se kterou jsem se setkala, ale to byla teda postava vlastně muže. Ale ten příběh tam byl a ten příběh je nesmírně silný, protože je pravdivý. A já vlastně jsem Janu teda poslala do masajské vesnice, poté co
se jí stala jedna nehoda na safari a její safari nepokračovalo způsobem, jakým si představovala. Řidič, kterého si najala, tak se opil a vrazil do stromu, a takže auto bylo neschopné jízdy a oni byli v noci, uprostřed noci v Národním parku Masai Mara. No a Jana vlastně musela vyhledat pomoc. A našla pomoc v typické masajské vesnici. Takže já bych přečetla kousíček, abych vás možná trochu navnadila. Za pár minut stála Jana před trnitou kruhovou hradbou. Zpoza ní zaznívalo bučení dobytka a táhl se kyselý puch kraského trusu. Zatím to Janě vesnici rozhodně nepřipomínalo, ale pomyslela si, že právě kruh představoval posvátný symbol všech Masajů. Jako jeden z mála posledních keňských kmenů se drželi původního způsobu života. Odedávna žili v divoké přírodě a věděli, že jedině v kruhu se mohou uchránit proti výpadům šelem. Kruh byl také symbolem zrození a smrti. Jana se vydala k otvoru v hradbě. Ve tmě se náhle neslyšně zjevila vysoká postava. Jsem Lenana, syn majitele vesnice. Půjdeme hradbou pro lidi, řekl muž úsečně, očividně rozmrzelý nenadálou návštěvou. Začal odhrnovat otepy trní, takže Jana pochopila, že brány jsou oddělené, přičemž brána pro dobytek byla nesrovnatelně bytelnější a udržovanější. Došlo jí, že asi 300 vyzáblých kusů, které se krčily uprostřed vesnice za trnitým opevněním, byly pro Masaje největším bohatstvím a že života dobytka si cenili ještě více než života lidského. Vítejte, vydechl Lenana o poznání přívětivěji snad proto, že už byli v bezpečí uvnitř kruhu. Jana zaznamenala, že je hodně vysoký, ostatně jako většina příslušníků jeho nomádského kmene. Odhadovala, že může mít něco kolem 2 metrů. Byl oblečený do vlněné červené tuniky a na nohou měl kožené sandály. Bylo v něm něco přirozeného, majestátního a také autoritativního. Lenana vzal rychlým pohybem Janinu baterku a zhasl ji. Teprve teď jí došlo, že mu celou dobu svítila do tváře a nepokrytě na něj zírala. Zdálo se ale, že je na takové pohledy zvyklý. Všichni Masajové milují červenou barvu. Červená je na planinách vidět z velké dálky. Neustále přicházíme do kontaktu se šelmami a tak chceme, aby si nás všimli a vyhnuli se nám. Klidně odpověděl na Janinu nevyřčenou otázku. Také šelmy by vás měli obcházet obloukem, zapochybovala Jana. Je to pro jejich dobro, protože Masajové se jako jediní dokážou tomu postavit, řekl a teď si ji zkoumavě prohlížel zase on. Jana, která znala strach ošetřovatelů vstoupit do výklece, na něj vyjeveně zírala. Veškeré její studium, všechny její výzkumy i publikované odborné články o sociálním chování šelem se nyní smrskly do jedné věty, která, jak doufala, bude v té tmě uprostřed masajské vesnice znít alespoň trochu smysluplně. Ani já se lvů nebojím a když je krmím, jdu k nim tak blízko, že se jich dotýkám, řekla a sama nechápala, proč se snaží zaujmout nějakého Masaje, kterého znala ani ne 5 minut. Lenana vypadal pobaveně. Jsi první běložka, co znám, která se holýma rukama dotkla lva. Bílá lví žena, zasmál se. Tenhle Masaj naprosto ovládal situaci, i když by to mělo být naopak. To ona přece pocházela z civilizace, která byla schopna jeho primitivní svět okamžitě rozprášit. Ale jeho sebejistota nepramenila z nadutosti, kde slova peláší napřed předčiny, takže nakonec zůstanou jen řeči, řeči a řeči. Lenana slovo sebejistota nejspíš ani neznal. Pomyslela si Jana, ale věděl naprosto přesně, kým je. Jana usoudila, že jeho víra v sebe sama nevycházela z desítek kritických situací, kdy si tváří v tvář nebezpečí mohl prověřit každý svůj sval a potvrdit rychlost svých reakcí.